stanice Vřesiny. Příští zastávka Univerzita. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Marie Sklodovské.
je Sklodovské. Příští zastávka Staroměstská. Sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí.
Rady Horákové. Příští zastávka Pivovarská. Příští zastávka Teplárna. Zastávka na Znamení. Teplárna. Příští zastávka Tkalcovna. Zastávka na Znamení. Příští zastávka na Výsluní.
Pepa Wolfa. Václava Wolfa. Příští zastávka u pošty. Pošty. Příští zastávka Rolky. U pošty. Příští zastávka Rolky. Konečná zastávka.